Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z a tentokrát s oznámením o prvním vydání podcastu Trojcast, který se nachází na kanále www.youtube.com lomeno Je to podcast o hrách, je to podcast o tom, co jsme hráli, o tom, co hrajeme a co hrát budeme a taky o tom, co se dělo na internetu v posledních dnech a týdnech a vůbec herní scéně, herním průmyslu a tak dále. Mluvím tam já, Dr. Z, Senjin a Hradour. Ještě jednou, podcast najdete na www.youtube.com lomeno tak si to běžte poslechnout, je to hodinka kecání, je to docela seranda, je to zábavný a je to trošku i snad poučný. Tak díky a čau.